Co? Nebude chtět, nebude, no. Výrazně důležitější než hardware. To byl trošku vole, brutální Phantom i, a málem najel na ten chodník, no. What? Mně přijde, že vidíš, nový systém je mnohem horší jak ta trojka. Jako kam jede? Ty vole, no. Ty vole. Dneska to bude zajímavý. Jako Tak milí přátelé, vítáme vás tady na dalším videu s FSDčkem, ne FSDčkem v České republice. A budeme tady s kolegou zase natáčet Uniperku novou Teslu Y, to jsme mohli parkovat. Radek dal 100 000 korun za Enhanced Autopilota a dneska se dozvíte, jestli se něco na tomhletom balíčku zlepšilo s novým autem, a nebo jestli je to pořád jenom ten 5 let starý software, který nám pořád soudruzi z EU odmítají nechat upgradeovat na reálný full self-driving. Já jsem koukal na komentáře pod naším posledním videem u tebe, co psali lidi a viděl jsem tam jako hodně těch připomínek na tebe, že tomu furt říkáš full self-driving a je to docela jako zajímavá diskuze, jestli tomu jako lze říkat full self-driving, když to má člověk koupený, ale ten balíček tady reálně nefunguje. A jako trochu souhlasím s těma lidma, co ti říkají, že ty tomu nemáš říkat FSD, že říkáš, testujeme evropský FSDčko a jako reálně ten software to není. Ale... A to je věc té Tesly, že jo? Ona se může pustit FSD a může ho osekat tak, aby řídilo tak, aby nebylo nebezpečný tady, ale ona Tesla ani v České republice neumí udělat čtení značek, tak na to nějaký FSD, takže to jsme zase mezi tím, ty fandíš Tesla, já se na to taky těším, co to bude umět, i když jako radši řídím. Ale tady prostě ze sebe, jak jsi říkal na začátku, děláš spíš blbce, když dáš 100 000 nebo 200. Máš maximálně to parkování a ty jim prostě za něco platíš té firmě a kdyby to aspoň doručili, ale ty máš třeba starší trojky, kde ty si to prostě zaplatíš a to auto to nikdy mít nebude, protože se to nestihne prostě reálně. A oni si o tebe vyberou těch 200, tak by ti aspoň měli těch 200 převízt na nový auto, říct, hele, nepovedlo se a převádějte si to na nový modely, protože jinak je to prostě na tebe takový trošku jako podvůdek, no. Koukám, že otáčení volantu tady pořád máme, že jsme se toho úplně nezbavili díky té kabinové kameře. Uvidíme, jak to bude fungovat na dálnici potom. Je to zvláštní, protože jsme předtím to zkoušeli a docela to drželo, viď? Já nevím, jak to teď má Highland, jak to má tady. A teď, hele, projíždíme úplně všechny kanály, takže tak, ale řídí pěkně. Jako. Když to porovnáš s tou Čínou, teď jsme zkoušeli, že jo, BYDčko, tak to fakt je jenom takový pomocníček, který spíš jako, no, ne ani pomáhá, tady to je prostě jiný level, no. Máš furt pocit, že tohle je jako lepší než ty BYDčka? No, to je úplně jinde, no. Hele, na kruháč přijíždí a jako výrazně zpomaluje, což je super. Otázka je, co udělá teďka. Je to víceméně furt to samý, no, zatím. Já potřebuji, abych ti ukázal třeba to čtení těch značek, ty rychlosti. Zkusíme tak, aby řídila sama. Máme nejnovější systém, máme přední kameru, která tomu moc neulevila, jak vidíme. Tady nemůžeme ještě zapnout teď. Já si myslím, že tu přední kameru ty autonomní systémy zatím nepoužívají, ani FSDčko. Uvidíme, jak parkování. Tam to je asi jako nejzásadnější změna. Ale jako domnívám se, že to ty data nepoužívá, protože ty modely jsou prostě trénovaný na tom hardwarovém setu, který se používá teďka nejčastěji. Že? Což je prostě hardware 4 a je to těch 8 kamer, který tam bylo dřív. Tak teďka jich je 9 a přidat tam do toho tu 9 a začít ji reálně používat pro účely toho autonomního samořízení je jako náročný úkol. A otázka je, kde na to přejdou. Nám to byl kousíček teda. Teď ale jede na tohle, víš, tak jako... A to je ten náš pověstný kruháč, co jsme ho už několikrát projeli, že jo? To je ten, který ho jako autopilot zvládá. A tady musím říct teda, že nová Y to zvládla zatím jako nejlíp. Tahle kruháč konkrétní. No, ona ta trojka, my jsme jeli o trošku rychleji, si myslím, méně zpomalá, jako bylo to podobný, no. Já jsem se teď bál těch ramtlů, jako jede dost k těm ramtlům. Jeli rychleji, ale to zase určuje to auto, jak rychle to jede. Ne, tam přidám, víš co, my jsme měli 50, měli 30 limit, my jsme měli 33 limit. To bude, podle mě to bude stejný, jak ta trojka, no, těžko říct. Jestli nepoužívá tu přední kameru, taky musí být skoro, jako hardware 4 tam je taky. Takže je to asi stejný, no. Já nechci prozrazovat tajemství příliš brzo ve videu, abyste neodešli, ale to, že máme nový auto, tak není tak důležitý pro ten autopilot, jako to, jestli nám povolej ten nový software. Tady skutečně se bavíme o tom, že software je výrazně důležitější než hardware. To byl trošku brutální Phantom a málem najel na ten chodník. No. Není to na použití tady. Já ti ukážu pak ty limity. Chci ještě dojet tamhle a zkusit si, co ti jako přečte auto, protože to je podle mě jako jedna, tady ani nejde pustit, ze zásadních věcí, která tam zůstává. Dáme full screen. Si to tak.
ty tomu prostě věříš, když se bavíme o tom, že FSDčko, ne FSDčko, že my tady máme tady úplně nejhloupější systém, úplně jako nějaký zastaralej a FSDčko to vůbec nepoužíváme na tady ten provoz, jo, reálně. Jo. Jako reálně to, co běží teďka na tom autě, bohužel není vůbec ani jako podobný nebo na stejném principu, jako to, co jezdí v Americe a teď už i v Číně. Jedna z nejvíc pozitivních zpráv pro nás jako Evropany, ale to je novinka, to jsem neviděl, že ti to je normálně, že najedeš k čarám, tak to prostě dělá a ono i ty chodníky, no. Takže já jsem najel blíž a já to mám zaplý, já to všechno vypínám a tady s tebou to mám zaplý. Jasný. Pak tady doplatíme 200 000, aby jsme nedali jenom 100, tak dáme 200 000, aby jsme měli ještě to, že to před křižovatkou takhle na té čáře, jakou umí zastavit, no. Tam pak bude, na stopce by mělo a tady nevím, tady u nás asi ne, já zabrzdím. Ale takže dáme 200 000 za to, že tady nepřibude skoro nic, no, tak jsem na to sám zvědavej teďko. Ale jako kdy víš, ty jsi říkal, že jako letos určitě, no, takže... No máme tady obrovský zasedání Spojených národů a Evropské unie v květnu, kde se o tom bude rozhodovat, tak jsem jako zvědavej, ale jak jsem říkal, nejvíc pozitivní zpráva pro nás jako Evropany je, že v Číně už to běží. To je největší automotive market na světě, je tam přes 1 miliardu lidí, a je tam navíc jako absolutně šílená doprava. Jo, ta dopravní situace, tam jezdí prostě oslí vozíky po ulici a 1000 motorkářů jezdí v protisměru, je to šílený chaos. Pruhy jenom pro autobusy, věci, co prostě u nás v Česku třeba vůbec nejsou, tak tam jsou a full self-driving tam jezdí výborně. Takže technicky vzato je to ready, jo, v tuhle chvíli. Během roku se to bude jenom zlepšovat a záleží na tom, kdy nám to tady oštemplujou, že to můžeme používat. V tuhle chvíli to vypadá, že první země, které to budou mít, budou Norsko a Nizozemsko, možná Švýcarsko, tím, že 2 ze 3 těchto zemí jsou jako mimo EU. A naproti tomu třeba Velká Británie tam sice není v EU, ale zase tam řídí na druhé straně, takže tam to mají zase technicky složitější. Jo? Že to auto se tam bude muset naučit řídit vlevo. No já jsem zvědavý, jestli to tak bude, ale že to tak asi musí být, protože my jsme zkoušeli právě to BYDčko a bavili jsme se s Jirkou, hele, to jako v každý druhý zatáčce se tohle auto je schopný vybourat potom. Takže my nemůžeme být na stejném systému, anebo by to tam muselo dělat furt nehody, furt fejdy. A dívej se, jo, tady vím, že je 5 km hodině. Kde jako vemeš 5 km hodině, jako je to tady někde na téhle vrchní ceduli, nebo 5 mi přijde teda hodně málo. Tamhle je 5. Je tamhle, ono jí to zahlídlo někde do možný, toho no. A jenom se otáčíš a máš tady 5. No ale ty tady máš tu 5, která tady není. A teďka myslíš, že tam jako zůstane? No tak jako jedeš, no. Takže jako, jak chceš potom jet nějaký systém, když to auto není schopný si uvědomit ani značky. No, dobrý, nemáme FSDčko, ale proč máme i značky špatně? Jo, je pravda, že i na tom jako nejpokročilejším FSDčku vlastně ty značky nebo ty rychlostní limity zůstávají jako jedny z posledních jako nedořešených věcí. Je paradoxně věc, která pro člověka je extrémně jednoduchá. Vědět, kolik máš jet, tak pro ten full self-driving je jako složitější. A máš pravdu i s tím, že u nás v Česku je to o to složitější, že nám se vlastně rychlostní limit ruší první křižovatkou. Teď tak se nám jako načet. Zvláštní, že se načet tam, kde ti to ukáže ty 20, možná, nevím, kdy to tady zase bere, pojedu zpátky, teď to setřelo, jako taky nevím proč. Takže my jsme takový skeptický, co už ty Tesly máme v tom, že oni nejsou schopní zatím ani tady ladit stěrače, který se hodně zlepšili, ale mě tady taky blbnou. Nejsou schopní udělat rychlosti a na tož tomu svěř život a jezdí jako naplno tak podle toho. No. Samozřejmě i ve chvíli, kdy to full self-driving tady vyjde, tak to bude supervised, což znamená s dohledem a pořád budete muset dávat pozor, stejně jako musíte dávat pozor na autopilota. Přijde, že to bude furt jako takhle, aby to tak nebylo jako do té doby, než my půjdeme do důchodu a přestaneme jezdit, protože plánuješ jít do důchodu takový, jako do 5 let? Ale u Tesly ty právě to nemusí být 5 let, opravdu. To je tak 50. A tady to někde zase bere 20. Když jedu tamtu, tak já nevím, jestli už někdy dřív nebo tady, ale někde to vyčmuchá 20. A prostě 20 tady není. Teď tady někde jako zahlídne. Tamhle asi. Tamhle zóna 20, hele. No. Jo, tak a jako víš co, teď máš pilota, který tady teda, no nevím, vybere hrozně doprava. No dobrý, vypne se nám. Tak když si to dáš na toho pilota, tak ty vlastně nemůžeš jet rychleji, že jo? Ty můžeš jet maximálně těch 20 plus 10. A teď budeš všechny štvát a jedeš vlastně na pilota, že jo? A víc nemůžeš. Rychleji to prostě nepojede. Protože furt máš 20 a tady není, že jo, reálně. Jasně, no. A tak teďka tě to jakoby řve, že máš je 20, ale reálně jede 28, ne, 20. Máš otáčet. Jo, takhle, jo, na rychlost, jo. Protože můžeme vypnout to, nás klidně nebimbá.
ale prostě tady 20 není, no. Takže jasně, no. trošku skeptický tady k tomu, protože ty systémy si dělají, co chtějí trochu, no. TDIčko na nás kvalitně čoudí teďka, naštěstí máme biohazard defense, takže neslyšíme nic, teda necítíme. Necítíme, nejde, ale jak to bylo do křižovatky, jo, proti, no, tak dobrý. Teď jsme ukázali zase další FSD, ale se pustíme do levýho pruhu proti autu. Vyjedeme tam na tu dálnici, no, já jsem ti chtěl ukázat tady to demonstrovat, že jako... Ty rychlosti. No, tak celkově. Tady je to nepoužitelný. Určitě, jako souhlasím. No. A víš co, teď mi předali nový auto a já si zapnu ten autopilot, a jako abych ho mohl použít na dálnici. A nemůžu dát zpátky tempomat, když ho dám, tak už se nevrátím na autopilot. Takže vlastně teď mi předali auto, který vůbec nefunguje na tady ty piloty. Teď když to nám ženě, tak ji to musím přepnout na tempomat, protože tady to, když ji dám a nechám ji s ní tady jezdit, tak mi s tím požene, protože ve městě je zvyklá jezdit na tempomat a jako víš co, nebude chtět, nebude, no. Ještě, že jsi závodník teda, jako. No, tohle bylo těsný, teda si myslím. To bylo těsný. No, pocitově nic moc, kdyby si chtěl takhle jezdit. A teď víš co, předáš to člověku, který prostě není zvyklý jezdit a který na to nebude spolíhat, ale neví, co má udělat. Protože se lekne. No. A ženský většinou jako co udělají? Začnou řvát, pustí volant a zavřou oči, víš, jakože... Jasně. Musíš být natrénovaný na to, že to máš převzít to řízení a musíš být pořád ready jako korektovat to, co dělá to auto, no. Budeme zapínat, no tady zase bychom vzali ten, to bylo jako nejsou pro toho autopilota ty podmínky. Ale... What? Mně přijde, že vidíš, nový systém je mnohem horší jak ta trojka. Jako kam jede? Ty vole, no. Ty vole. Dneska to bude zajímavý. Jako zatím jsem z toho zklamanej, že... Já jsem to čekal upřímně, že jako to, že to je nový auto, neudělá nic moc dobrýho pro autopilota, ale nečekal jsem, že to bude pocitově až trochu horší, bych řekl. No tak pocitově, teď jsme jeli úplně jako hloupě, no. To je prostě případ od případu, no. No jako... zatím blbne, no. Nevím, jestli ten software a hlavně na Highlandu by to mělo být vychytaný. Takže zase nás to pustí proti a vypne. To je jedno. Přestal zobrazovat úplně jako všechno, tyjo, na displeji taky. Zajímavý, no. Čeká, tady zastavím, jsou nás i miky, budeme taky vedrám si, jestli jsem dal jenom do toho, do miky. Jo. Tak zatímco Radek se bude svlíkat, tak můžete dát odběr a pokud byste chtěli vidět i pohled do zákulisí, tak samozřejmě se staňte členy kanálu. Je to strašně levný. Jako, já Radka za chvíli přesvědčím, ať to zdraží, tak si to kupte, dokud je to levný ještě. Protože podle mě to je nesmyslně levný. Ta cena, za kterou můžete dostat videa o dost dřív. A podpořit naší nezávislou tvorbu. No hele, už děláme. Já už to nevydržím. Fuj, to je smrad. To smrdí mi těch spalováků. Ty krávo, no. To je viď. Jenom si otevřel dveře a jsme prostě v ropným jako království. Jiný svět, oni lidi se dívají mě, že jako, to říkám prostě fakt jako mladá generace, jak to vnímáš, jo? No hrozný, jo. Já jsem byl teďka vlastně na 2 různých místech, které by nemohly být rozdílnější. Byl jsem v Maroku, kde prostě lidi jezdí na motorkách po ulici a jako prdějí vám to přímo pod nos. A pak jsem byl v centru Londýna, kde je zákaz vjezdu spalováků. A můžou tam být jenom jako plug-in hybridy a elektromobily. Všechny taxíky jsou elektrický, všechny autobusy jsou elektrický. A můžeš tam normálně chodit a prostě dýchat, chápeš to, v centru města. To je víc, ale mě říkají lidi, že to je naopak, že my jsme ta Evropa vyspělá, Jo. Ale teď jsem mi ukazoval, že jsem přepnul na to, aby to automaticky zařadilo. To se mi líbí, že před tebou je auto a zařadí a můžeš rovnou jet. A tady máš ten pohled z toho rádoby FSDčka, to 3D. Tak. Můžeme zkusit to parkování, když jsme tady vlastně, nebo to zkusíme okolí, ne? Určitě zkusíme, jako nejdřív vydal tu dálnici, pak vydal nějaké parkování. Pokud najdeme nějaký hodně těsný místo, jo? Já se snažím v těch parkovacích videích dělat co nejtěsnější místa, ale vždycky se najdou lidi, co píšou, pane, já každý den parkuju tam, kde musím to auto prostě, otočit přední i zadní kola a vjet tam jako krab po straně, protože jinak bych tam nevešel. No, já to dělám moc rád s novým autem, aby jsme ho někdy odrbali, no. To se vyplatí, tak jako, myslím, že stačí, že to zvládne do většího místa. A tak dal jsi tam nedal jsi tam keramický brnění na to, ne? Dal jsem si tam 100 000 a 200 000 a bude to furt jako stejný. Keramika tam je vepředu folie, ale to si asi to tolik nepomůžeme, na to, když odrbeme to a ještě cizí auto budeme tady řešit. Ale jako to řazení je třeba dobrý, to postupně, tak jak mě štvou ty páky, musím se tam přidělat o to Enhance, tak jako dobrý, no. Máš před sebou něco, aspoň to někdy zařadí. Ty jsi vlastně rád, pokaždý, když to auto to udělá za tebe, že to nemusíš udělat ty, protože tě štve to slajdování. To jako fakt je, nevím,
Nevím, kdo se na to zvykne, že je to dobrý, protože dost často se mi stalo, že to třeba nevzalo, to samý měl vzduch, jako jak mi dělá právě to leštění, tak říká, já dám dopředu, ono to neveme, já přidám a odcouvám, víš, jakože nevšimne si, že to nepřeřadilo a ta páka je jako jistější, no. Dáme zase, budeme furt pilot. A jak dlouho to máš, to auto teďka? Ale nevím ani, ale máme na to asi 200 km, no, takže jako... A tak měsíc to máš, tam bylo. Asi jo, ale on stojí jenom v garáži, no. A tak to nemůžeš říkat na video, že? Musíš říkat... To musím právě, si nikdo nechce... Vyzkoušel jsem tohle auto měsíc a tady je pravda... No přesně. Jako. Zůstane v garáži, nebude jezdit. Za 1,7 prostě ještě za to připlatím ještě pilota, aby jsme byli jako ještě vejš a nechám to tam stát prostě. To je taková demonstrace, to je můj protest proti Tesla. Tak to je dobrý, to je lepší než ji zapálit podle mě. Jako no. Je, no. Ty jsi říkal, že to v těch pruzích jezdí jako občas moc vpravo, tak to možná reflektuje i tu politiku, že jo? Že to je jako hodně doprava celkově. Prostě. Já nevím, já to teď nesleduju, ale byl bych rád, kdyby lidi vlastně udělali bojkot proti Tesle, tím, že budou kupovat u mě bazarovky, protože když tam stojí, tak se nerozbijou. Když si je koupíš, tak vlastně on má záruku Elon a ty ho trestáš, ty prostě si koupíš ode mě bazarovku. Vy můžete aktivně, jako pokud chcete samozřejmě, ublížit Tesle tím, že si koupíte Teslu od Radka a ne od Tesly. To jako stojí za to, pokud jste... To starší, oni už mají jenom záruku, víš, to už je jenom na nich. Pokud jste levicový extremista, tak silně zvažte nakoupit si Teslu. Dobře, ke mně přijeli lidi a vždycky, hele, my jsme chtěli Teslu a teď musíme i3, protože Musk blbne a já říkám, tyjo, ale víš to, nemůžeš ho víc potrestat, než mu udělat reklamaci. Vlastně potřebuješ jezdit a potřebuješ to auto rozbít ten pohon nebo tu baterii, protože máš záruce. A kruháč. Otáčejte volantem, musíš to trošku... A on to už udělal, ty vole, vole, zase vybourala, no. Už jsem se lek, že projedeme druhý kruháč úspěšnej. Ale bohužel. No, uvidíme. Vidíme tu dálnici, no. Ale víš, teď jsme v systému, kdy to zapneš a vlastně ty bys to měl používat na dálnicích, na silnicích rychlostních a ty nemůžeš, protože ty nemáš tempomat. A ty chceš, aby to auto něco dělalo, ten tempomat na to je zvyklý každý, i jako z levných aut. To už prostě je skoro u každého auta. Zkus to vysvětlit, proč nejde teda zapnout ten tempomat. Protože tady není dvojklik, už jsem to posílal Tesle, ty vole, jako to auto jede hůř, jak ta trojka, nebo nevím. Teď máme furt nějaký jako problémy. Takže ty jenom jednou zmáčkneš to pravý kolečko a to je autopilot. Jo. A nejde to přenastavit v nastavení, ne. Na rozdíl od těch starších. U trojky to jde, přitom starší Highland koupíš novej a máš to tam. Tady ne. A podle mě, já jsem to přesně čekal a říkal jsem, doufám, že tohle neudělají. A jak tohle řeknu, tak se to vždycky stane. A prostě jsem si říkal, jo, máme autopilota, stačí prostě to jedno, to protože ti to spalo, že dáš jako jedno zatažení, jedno zmáčknutí. No a bohužel tady už je jenom to jedno. Ale trošku to právě neodráží tu Evropu, kde to vůbec nefunguje, kde to prostě dělá tady ty všechny faily a ty nemůžeš jezdit na jedno. Možná to je pro Ameriku, tak nám dali stejný software a lidi tam jako můžou oslavit, že oni jezdí na toho pilota a my na jezdit nechceme. Ale zkus teďka držet ruce jakoby ne na volantu, ale jako takhle kolem něj a schválně si ti to bude srát, že máš jako zakvedlat, nebo ne. Vidím, že s těma rukama hodně máchal, třeba když ta kamera uvidí, že je tam máš, jo, tak teďka vidíš, že po tobě jako nechce kvedlat. Já nevím, jestli to vždycky nepodle mě přijde, že jsme vyjeli z města, víš? A já nevím, Zkus si držet, takhle. Já to mám, ale víš, mi přijde, že to funguje mimo město jenom, ale nevím, musíme ještě zkusit. Mně teďka přijde, že skutečně ta kamera tě sleduje, že jsi jako hodnej kluk, koukáš ven a máš ruce u volantu. Nevím, jak na to přišel, že já jsem hodnej kluk. Tak ty to vidíš, jo? To vidí každý na pohled. No. Akorát tady nás moc lidi nevidí, protože máme kameru jenom dopředu pořád. To nevadí, já rád nechávám, aby si museli hodně jako představovat lidi. Asistent zakřivení, jo, curvature assist. Tady máme. Tak jde se zabijeme, tady nesmím, my chceme doprava, ale... Ale vidíš, vzala blinker a musím zastavit nebo tady opa. Dala blinker, veď? Ne, já jsem dal blinker. A když dáš blinker, tak ona pochopila, že jedem do levýho pruhu, ne do pravýho. Aha. Si všim, že předválkuje. to a docela rychle taky. Rychle, no, asi no. Ale jako tady připojovat, takhle jedem. Ty vlastně chci se připojit, ono to neví, jestli asi připojovat nebo to, no, ono to prostě projede. Ne, nemám tam ještě z těch sexy buttony, aby to prostě pokračovalo, takže tady dáme dál. Bude zajímavý vyzkoušet, no. Mohli jsme tam pak, jsme podle navigace, takže my tam pak dáme navigaci na tu dálnici, aby jsme mohli jako jet podle toho, no. Tam je času zajímavý situace. Jako. Tak uvidíme. Jinak displej je krásný, je jako víc plynulej. Je to 60 Hz nebo víc? Ale nevím. Jestli to není 90 nebo 120, to asi ne. Ale působí to jako 60 Hz, prostě krásný, plynulej refresh rate, neseká se vůbec nic. To je zase prostě jedna výhoda toho nového hardwareu, bohužel zatím nepromítnutá do toho, na čem skutečně záleží, což je to řízení.
A taky přečte to značku, jak jsi viděl, my tou obcí prostě projedeme ještě 300 metrů rychle. Ono se to tak nějak jako zpomalí, víš, že to je trošku na to. A takhle na tohle, co děláme teďka, na prostě 90 km v hodině po relativně rovné silnici. A teďka to chtělo kvedlat, protože to vidělo, jak jsi těma rukama přesunul. Jakoby. No ale u toho Highlandu stačilo, že jsem měl ruku tady dole přece. Aha. Takže je zvláštní, ono taky tady, já nevím, tady je strop vejš a mně přijde, že mi to na ty ruce nějak jako... Líp vidí. Tam je úhel, no nevidí, jak mi to nemůže tolik vidět. Mělo by to vidět odsud, spíš ty lokty, víš. Jasně, ono je to extrémně jako širokouhlej pohled. Ty si můžeš dokonce i vyjet ten pohled z té kamery na aplikaci, ne? Když chceš. Můžeš si to dát i to zobrazení kamer, no, ale myslím si, že tady do toho musíš do servisního, že to nemůžeš tady v těch, že tady máš tady ty kamery. Jasně. A potom musíš jakoby normálně přední ještě. Servis přes to. To stačí pojet tady dolů, ne? Mělo by tak. No, přední. No, pěkný. To je rychlá, jako není sekaná. No, zase věnovat, musím koukat dopředu. Jako to mě extrémně buzerovalo to BYD a musel jsem to přelepit, protože tam fakt jako tam kamkoliv se podívám a furt to na tebe řve. A absurdní předpis, že to na tebe řve, bliká to, aby ses na to podíval a zase ti to vynadá, že se na to koukáš. Takže takhle furt jo. Ty se byl naplňující proroctví. No prostě. To jako... Máš koukat ven, ale ono ti to řve, aby se skoukal na... Ještě bych to pochopil, kdyby to bylo na head-upu, víš, jako koukej sem. Jasně. Head-up to má, zobrazí se to dole. No ale jako tady to jede perfektně, no. To jediný automobilky prostě většinou mají problém, tady to je docela rovný, ale mohli jsme si ukázat pak dolů Skaňku, nebo vidíme, kudy se mnou ještě pojedeš, že to máš co nejvíc. Když pojedeme na vláček, tak tam, když se protočíš, tak jako docela to vybere velký zatáčky, no. Když dneska teda nevím, když ty ostrůvky, tak máme problém, prostě nevidí to. To jo, no. Jako ten city driving ve městě, to ještě nic moc. Toto je super. Uvidíme. Zkusíme teda na tu navigaci. Máme tam klidně víc, tak máme 90, to přeměřuje samozřejmě. A zkusíme navigaci někam, jo? Jak říká Radek, to je jeho oblíbená hláška, dokud to jede rovně, tak to jede dobře. Jo. Tak kam pojedeme, ale... Aby jsme se projeli, já nevím, no, tak dáme někdo 20 kiláků po dálnici někam. Máme 10krát rychlejší data a všechno, víš, jak vždycky jako Tesla něco řekne a nepřijde mi to, no. Že jako čekal jsem od toho vždycky víc, no. To je prostě, zkusíme ten chlumec někde. Jo. Jako sednu do toho a čekal jsem prostě wow, teď už nikdy o ničemu to nebude přemýšlet. To je načetlo v pohodě, ale to tady. To takovou dálku s tebou pojedu. Dobře, no, dobře. Je to pro content, Radku. Je to pro watch time a pro engagement. Tak uvidíme. A dejte like na video. Tak koukejte. Teďka tam bude animace. Ale mě na tebe se ptali, že už tě občas tě poznali podle hlasu. Jo, já jsem se koukal, že někdo ptal, že s kamarádem to děláš líp. Jo, než někdo jiný. Jo, to nevím, kdo je vůbec Karot. Ten dělá recenze, ale trošku fantom. Za náma auto, takže je to výborný tohle dělat. Karotka ten točí o elektrokoloběžkách, ale teď přešel samozřejmě na Teslu, protože viděl Teslu, tak mi tam trošku do toho leze do zelí, jak se to říká. A teďka zase jsem měl ruce někde to. Mně přijde, že moc stačí, že mám dole lokty, že je to dost vysoko, no. Ta kamera jako, to je třeba ještě jednu tady, jako aby viděli fakt ty ručičky, nebo já nevím. A teda až se budeme blížit k té dálnici, tak se tam vlastně zobrazí možnost Navigate on Autopilot? Hele, to máme pořád zaplý, takže by to mělo samo jako naskočit, full bake, no. Takže uvidím. Okay, jsem zvědavý. Ale jako nemusím kvedlat, když tam mám ty ruce, jak on chce, tak nemusím kvedlat, ale si můžu tady opřít, jestli vidí ten směr, no. Tyvo, teď se tady lekne určitě, já už to vidím, že jako nevyplašila se, teď jde fakt jako dobře, no. A nemáchej těma rukama, měj u toho volantu, ať otestujeme, měj takhle ty ruce, jak je máš. Že jo, ty to zkusíš volery. Jako klidně mě tam pus, já ti ukážu, jak jste říct. No. A mě jak se používá autopilot správně. Ukážeš, jak se to platí hlavně, ty no, další kus, ale to zase by nemusel stát v té garáži, když bude rozbitý. Aspoň bys měl video ze servisu ještě. No to už, ale ty chodí na totálky, jak Teslu nabouráš trochu víc. Tak a mě bys měl natočenou bouračku, to je content. To možná jo, ta bouračka, to by bylo to, co by mě prostě vystřelilo. Ano. Sice jenom na ten týden, kdy je ta bouračka. Vezmi si tady, jo. Prostě... To nevím. Slyšel jsem, že existuje, ale nevím. Jel asi, já nevím, 260 někde po dálnici v Česku s nějakou Audinou nebo s něčím. A jak ho to proslavilo? Jo, a je bez papíru, jo. No já nevím. Možná je ve vězení dokonce, nevím, kde je mu konec. Ale pozor, máme tady nějakýho chcíplýho ježka. To je jedno, to Tesla, ježek, nežek. To je něco většího. Tesla nic nevidí. To zvědavej, no, na to FSDčku, když vidíš jakoby ty zvířátka, tak to prostě jako, na to se moc hledět nebude, no, zajíček. Měli jsme tady
jako jednu upomínku asi tak po 2 minutách bych řekl na ten volant, takže jako bych řekl výrazně lepší v tomhle ohledu, že to skutečně je trochu hands-free, ale jako hands-free. Podívejte se, co dělá Radek s těma rukama, jo? Prostě má je centimetr od volantu a prostě to, no. Kdyby je měl v klíně, tak zkus takhle. Minule to bylo v pohodě, já si myslím, že to nebere to, protože je to fakt strašně daleko, že to bere jenom ten úhel těch rukou, víš? Jo, že mu vadí, že dávám víc loket tam, a chci mít na opěrce. Jasně, no. Takže takhle rovně. Jako takhle, budeme turecký set. Z našeho videa se dozvíte, no hele, ještě to zase to zase. Tak já nevím. Bylo tak po 20 sekundách tohle, no. Možná po 30, nevím. Jako výrazně rychle. Tady víme, že je to dobrý, no, tak uvidíme ta dálnice. A teďko na auto, aspoň se něco bude dít. Jo, před nás se bude připojovat, jo. No, můžeme jít rychle, škoda. A dobrý, jak on vede docela rychle, naštěstí. Nic se neděje pořád. Ale blížíme se k němu. A nabouráme. Pořád platí, že můžeme nastavovat tu vzdálenost od auta před náma? Můžeme, no. To samozřejmě můžeme. To můžeme na kolečku jedno. Ale trošku to tam halucinovalo blinker toho auta blíž, před náma. nebo dál? Dej dál, ať je to prostě. Nevidí tady kamínky. Ať uvidíme, jak až daleko vidíš, jo. Na 7 délek to jde. Nevím, asi jo. Vidíš, jak halucinuje ten blinker, hele, viděl jsi to? No, to dělá auta před náma. No. Tam prostě ty blinky tam ukazují u nich. Tato auto má taky docela divný světla před náma, takže... Ty si vždycky nejdeš, jak to odůvodnit, aby to vyšlo pro Teslu dobře. Ne, no, tyhle auta prostě neměly vůbec na silnici, protože jako mají divný světla. A tohle je zase moc široký, tohle je moc kulatý. Teďka halucinuje blinker doprava. Ale mě, že všechno dělá Tesla dobře. Ale třeba vědělo, že bude blikat, to bliká doprava. Vidíš? Opravdu. No fakt, že jo? To byla predikce. To bliká. A on bliká furt teda tady, ale... To je tak dokonalý, že to předpovídá budoucnost. To je jako klídeček, víš? Co nový model? My jsme Y si moc nepamatuješ, to už je dlouho. Jo, jako je to krásný, jako líbí se mi, jak je to plynulý a hlavně to ticho. Myslíš, že to je tižší ještě než Highland? Jako, že to odhlučnění je lepší jo, trošku? Asi je to něco lepší. No. Od těch kol a tak. Pohodlný to je krásně, vidím, že tady máš už koberečky od partnera Jovua. Kupte si v popisku videa. Určitě skočte na radekvanda.cz, no. Tam je vždycky se slevou. Všechno je se slevou. Všechno je se slevou? No tak nevím, na co čekáte ještě teda. Aby to radši dal, jako, že se ještě připlatí a lidi moc na to neslyšejí, no. Že jako by to šlo mně. A můžete si to koupit s kódem RADEK10 o 10% vyšší cena. No. Neváhejte. Konečně to k něčemu bylo. A se je to Chorvatska, jak budeme točit. A doufám, že do té doby vyřeší ten autopilot a tempomat, jinak se zblázním. Jako, my máme jet, a jestli to za 2 měsíce třeba nebude, tak ať si to strčí výškám, protože... Možná už budeš mít FSDčko za 2 měsíce do Chorvatska. Jo, budu mít koupený a nebude fungovat vůbec. Bude to český a nebude fungovat ve všech státech. To si předplatíš na měsíc, jenom třeba za 5 líťo. Ty nebuzeruje dlouho. No, dlouho, no. Tady BYD předevčírem nebo kdy vyděsilo ženu. A tak to je ještě kamery směru, ale musím kolega. Mávat. Můžu mávat nebo ne? No nesmíš pravou rukou pod úhlem víc jak 135 stupňů. To je pravda, když jsem to taky udělal moc. No. To byla pravda, že? A byla to levačka, takže budeš v pohodě. Já jsem říkal, že budeme jak Filip Turek, protože přibývají ty testy a my se furt zdravíme, že to bude, tady budeš z okna furt. A hned problém, no. Tohle bych nedělal, protože jakmile zvedneš ruku špatně, tak jsi N slovo. N co? N slovo. N slovo? Anglický slovo? A nesmíš ho říkat ve videu, jinak dostaneš demonetizaci. Je takhle. Jsou dvě N slova, které nesmíš říkat vůbec. Jedno je jako horší a druhý je spíš politický. Já nevím, jestli tohle je taky úplně dobře, no. Když máš svobodu slova, tě každý řekne a pak jako soudy pak trestají jako za to, že řekneš něco. Ne. No. Musíš říct ne, musíš vždycky říct ano, když to tobě chtějí. Ano. Hele, ale super teďka, jako fakt. Teďka zatím asi nejlepší autopilot zážitek, co jsem kdy měl možná. Dobře, je to hodně jednoduchá trasa, tady jako za Highlandem s tím, je to hezky značený. Je to hezky značený, je to poměrně nová silnice, plynulej provoz, malej provoz. V podstatě jedem rovně, jak říká Radek, no. A to říkám, že je potřeba na to FSDčko první udělat. Začít prostě dělat značky, jak s rychlostma, tak s tím a malovat liny, no. Curvature Assist? Hele, to je zajímavý. Curvature Assist, asistent zakřivení, aktivní, to začalo psát asi tak 100 metrů před zatáčkou.
No a zpomalil. A zpomalil, jo. A tu zatáčku to jako moc hezky predikovalo. Ale tohle nebylo špatný. Kdyby si to bylo fakt dobrý. A je to pomalý, jak chce jezdit prostě jinak, ale když chceš, aby to auto řídilo, tak tohle už bylo docela taky jako vyspělý. Jiný auta tam prostě pustí a neuříděj to. Tohle prostě zvládlo úplně v pohodě, jako nějaký takovej prostě podprůměrný řidič, takový ten jako ustrašený. No, jasně. Jinak tam nepojedu, my jsme to měli na 100, zpomalí ti to na 65 a projede. A jakmile si začal zase zvedat paži, tak to tam napsalo, že máš. Nevím, jestli zvedám, jestli to není i závislý na to, že se otočím, protože jsem se chtěl podívat na tebe. Bych si tě taky užil, protože já koukám takhle dopředu jak blázen a mám ruce dopředu, jak... Je to taková smutná pravda, že my s Radkem hodně spolu jezdíme, ale málo se vidíme vlastně, jak furt koukáme oba dopředu. Tak a tady zase přijdeme jako na radar, víš, jakože to musí brzdit, nebo nás to pak měří. Jasně, no. Tak i když to tady musím stáhnout dobře samo, ale jako... tu 50, ono jí to jako... Já jsem tam dal míň. A stejně, hele. Jako 50 to ví. Ale objevilo se tam docela brzo. Nám to vyjde. Objevila se tam brzo docela. No ale projedeš půl obce jako rychleji. No to jo, samozřejmě. No. Prostě... Nelegálně. Jo. A nelegálně. Tady je všechno nelegální v tom no, státě. Někdo se nedávno pohoršoval u mě v komentářích, když to auto porušilo zákon. No ale to bude za Teslou, doufám potom, ne? Ty pokuty na to FSDčko. No dokud to bude s dohledem, tak ne. Jakmile to bude takže to je přesně ono. Jakmile to bude bez dohledu, tak to bude za Teslou. To nebude nikdy, takže to je jasný, takhle to vyřeší zase Elon, no. To je prostě, letíme na Mars, jsme na Marsu, ale nikdy tam nebudeme, ale takhle to uděláme taky, no, tak jako. Máte FSDčko, máte ho sice máte zaplacení a nefunguje v Čechách. Teď už máte FSDčko, ale dohlížejte si na to. To je chytrý, no. Jako dobrý podnikatelský plán. To jako musím uznat, že... A takhle to funguje v té Americe, je to skvělý. Jako, no jasně, ale tebe pak zavřou, vole, když to jako přejede dítě. Tak jistě, protože musíš dávat pozor. Jako. Tak to je k ničemu takový systém. Ale nesouhlasím s tímhle, no. Jako, myslím si, že i když musíš dávat pozor, ale to auto řídí perfektně, tak je to... Ale ty si můžeš jít sám za sebe, víš. A teď to auto udělá takovouhle kravinu, teda pojede a najednou ti to strhne na chodník a tam jako přejede. A není to tvoje vina, tak stejně to odsereš. Jako je to tvoje vina, protože ty si souhlasil s tím, že na to budeš dohlížet. No, tak to je ono, že jo. Dáš souhlas, to je jako, nevím, no. To prostě jako je to asistent řízení, jo, jako nesmíme zapomínat, že to je asistent řízení prostě. Proč se jmenuje full self driving? Víš, že tohle je furt taky to ohejbání, že si to ohejbají furt na tu stranu, rozumím, no. která je dobře pro ně. Teď nám zůstala 50, mimochodem. A on to, že víc jak šede nedáme, no a oni jdou všichni pomalu, že to asi jako normální. Tohle to jako, jak se mi líbí nové věci, tak tohle se mi líbí nebude, protože všechno to nechají na řidiči, který z toho pak budou nešťastný, že to opravdu se něco stane a takový to jako, hele, tady jsi to podepsal. To je jako blbý, no. A teď se budeš hádat, protože ten systém, jak přibývají tyhle věci, tak ti šlape na brzdu, na plyn a ono to nezafunguje. A Tesla vyjede data a řekne, hele, vy jste zmáčk plyn a ty jsi to třeba nezmáčk, nebo takhle nohy. Já jsem ho fakt nezmáčk, nebude tam ten záznam z kamery. A oni řeknou, tebe odsouděj a vlastně to auto udělá třeba takovýhle průser a ty půjdeš sedět. A víš, že jsi ten plyn nezmáčk, protože jsi byl třeba vzadu, to je úplně jedno, jako máš dohlížet, ale víš, že to auto může udělat prostě jako, takovýhle fail. Já rozumím tomu. A brzdy máš by wire, teď budeš mít plyn a teď což to auto se fakt rozhodne to někam narvat, tak přece nemůže být, tady jsi to podepsal. Mě by trošku, aby v tom měla ta automobilka taky trošku tu kůži, víš, jak se říká anglicky. Aby prostě se taky museli bát. Tohle je to jako blbý, no, že to dají za uživatelem. Tomu rozumím, no. Jako tam je největší průšvih toho, jak říkáš ty, že co když to jede v tu chvíli třeba perfektně a najednou to strhne ten volant někam, tak ty jako nemusíš stihnout zareagovat. A co když to nejsi schopný ovlivnit jako řidič? Co když ti nepůjdou brzdy, co když ti nepůjde plyn? A to ti půjde, jako. To si myslím, že nejsou napojený. To si myslím, že se nestane, že to nepůjde, jako, že by to ne. Já nepořád to čínský video dopadlo, že to fakt držel ten pán, co tam prolít asi 300 v té obci, tak tam poboural celou tu si myslím, že držel celou dobu plyn, no. No, ale si Tesla neřekla, že držel plyn, no tam chudák ty takhle sedí a právě víš, aby nebyly tyhle situace, že to přestane fungovat. Tomu nevěřím. Nemám tady ručku, nemám tady nic. A tenhle ten pedál, který teda se rozhodne nebrzdit, protože má bug. Tak jako co pak? Já nevím, co s tím autem mám udělat. Víš, kdyby teď prostě začal akcelerovat, což víš, jaký tady odplý, tak co já s tím udělám, když ta brzda nepůjde? Víš, jako jestli... Já si myslím, že se nestane to, že ta brzda nepůjde. Jako, no, myslím si, že si nemůžou dovolit vůbec jako... Nemůžou si absolutně dovolit, aby jim nefungovala prostě brzda. A jim je to jedno, protože ty jsi to podepsal přece. Že jsi se do toho auta, který zabíjí. Víš, jak jsme se bavili, ale jeden furt jede a víc nemůžem. A teď si vím, že já vlastně to mám, předali mi rozbitý auto. Jako tady není pade. Jasně, no. A já chci, aby fungovalo, no tak dobrý, a tak musíš sám, takže to převezmeš. A kdyby si na to šlápnul jenom na plyn a nechal autopilota? Jako teď? No. To nepůjde, protože zase dá pade, zase brzdí. No a když teďka jenom zmášneš plyn, ale? To nepůjde. To ti dá, počkej, to ti dá bán.
Co to po mně zase To chceš? ti dá bán, jo? No nevím, jestli už teď odpade, od 140 určitě na dálnici. No. Když zrychlíš víc než můžeš, tak dostaneš bán, no. Já myslím, že tady ti to nedá. Tady ne, tady by nemělo stanovat, dobrý, tak já přidám, no. Takže to budeme dělat takhle, jo. Počkej, tak to je zase dobrý nápad, že jestli nás to neobanuje, tak to budeme dělat takhle. Počkej, autopilot nebude brzdit, máme zakřivení. Musíme se dostat doleva. No, Řešíme nejdřív tohle. teďka tě přibrzdil před Takhle, zatáčkou. Je tam. A dobrý, No, ty vole. ukazuje, ale to už nestihne. On už si myslel, že je na dálnici normálně. No, přípoj, víš, že už jsme na Jo. GPS-ku na hranici přípoje. Ale ukazoval tam už No. tu grafiku změny pruhu No, z dálnice. zapneme to tady, protože to už jsme na přípoji. To už ví. Ukazuje to teda 130 rovnou. Tak schválně. Věnujte. Tady to je Trošku ohulit. zatím naše největší noční můra s autopilotem připojování na dálnici.